Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dnešního druhého livestreamu společnosti Cerva Group. Je to druhý livestream tohoto roku. Co livestream dělá, o čem se bavíme? Bavíme se o různých tématech bezpečnosti práce, bavíme se o rizicích, které nás můžou potkat při naší práci. A minule jsme probírali ochranu dýchacích cest. Probrali jsme si, jaký jsou rizika, probrali jsme si, jaký jsou hrozby, ale probrali jsme si taky, jaký jsou na to produkty. Produkty to byly zejména pasivní, měli jsme standardní polomasku, standardní filtrační polomasku a pak jsme měli filtrační polomasku s vyměnitelnými filtry. To, co jsme probrali, co si určitě pamatujete, je to, co je to prach. Takže kdybyste ho neviděli, tak se můžete podívat teď znova. To je prach. A to druhé, co jsme ukazovali, tak to jsou plyny. Takže to jsou dvě látky, které jsou ty hrozby pro vaše dýchací ústrojí. A právě na to jsem ukazoval dva pasivní produkty. Takže je to filtrační polomaska, která chrání zejména proti tomu prachu, hlavně proti prachu, proti prachovým částicím. A potom je to filtrační polomaska, kde můžete vyměnit filtry, s tím, že jsme vám ještě ukázali a jste teď zase chytřejší než všichni ostatní, víte podle barevných proužků, jaké filtry jsou na jaké látky. Zmínil jsem taky vtipnou hlášku, která se teď táhne, že čpavek je mrcha. Prosím vás, čpavek je mrcha, ale já jsem chtěl říct úplně něco jiného. Já jsem chtěl vysvětlit, že plyny jako takový jsou nebezpečný, protože většina z nich nemá výstražní vlastnosti. Nejsou vidět a ani třeba nesmrdí. No a čpavek, nechtěl jsem říct, že je mrcha, ale čpavek je vlastně dobrý, protože ten má tu výstražnou vlastnost. Čpavek je velmi štiplavý plyn a ten zápach je velmi štiplavý, takže to je ta výstražná vlastnost, která vás upozorní, že je něco špatně a že byste měli mít ochranu dýchacích cest. Takže napravuju, čpavek je mrcha z minulého dílu. Takže to jenom, aby bylo jasno. Minule jsme probírali pasivní a teď je to o aktivní. Co je to aktivní? Pojďme se podívat tady na mýho novýho kámoše. Můj nový kámoš na sobě má svářecí kuklu a má na sobě takovou standardní, klasickou aktivní ochranu dýchacích cest. To, co kolega teď zabírá, tak je v podstatě jednotka na opasku s ventilátorem, k ní je připojená hadice, která se vám může zachytit úplně všude a potom je to ten náhlavní díl. Celý tohle to, co má ten můj skvělý kolega Milan na sobě, tak váží přes 3 kila. Takže si umíte představit, že to není úplně radost tom pracovat. Nicméně je to stále, řekněme, komfortnější, než když by měl tu pasivní ochranu. Protože v tomhle případě ten ventilátor vám filtruje vzduch a už vy vlastně dýcháte čistý vzduch, odfiltrovaný. Takže už jenom na vás, jak budete hezky dýchat. A tím, že to vhání ten ventilátor, tak vás to nezatěžuje. To, co tady musíte dělat při té pasivní, tak to, co musíte vynaložit větší sílu, tak je právě to, že ty plíce musí natáhnout ten špinavý vzduch skrz ten materiál a to je ten filtr. Takže jste, když bych to přehnal, jste daleko víc unavenější, než když si vezmete aktivní ochranu dýchacích cest. Takže to je ten standardní způsob, můžete ho znát o spousty výrobců, má svoje výhody, má svoje nevýhody, ale proč jsme tady dneska? Já jsem vám chtěl ukázat něco unikátního, něco pro někoho z budoucnosti. Pro mě je to nádherný nový produkt, kde se dá popsat spousta benefitů a hlavně se dá porovnat s tímhletím tradičním systémem. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz k novému produktu, tak samozřejmě hned napište na Facebooku, já se budu snažit v průběhu vám ho zodpovědět, pokud ho budu vědět. Pokud ho nebudu vědět, tak vám ho jako vždycky zodpovíme po skončení našeho skvělého pořadu. Takže teď bych zmínil a přivítal mého kolegu a zmíním to, že Batman má Robina a Petrman musí mít svýho Honzu. Takže přivítejte Honzu na našem pomyslném pódiu. Takže to, co vidíte, tak Honza vlastně, když ještě Honzu otočím, tak na Honzovi nevidíte žádnou jednotku na opasku. Takže první změna. Vidíte, že má něco na hlavě, ale to je samozřejmě svářecí kukla. Takže Honza je svářeč, stejně jako tady kolega vedle má svářecí kuklu, ale teď přijde to překvapení. Honza je velmi spokojený pracovník, zaměstnavatel se o něj dobře stará, nabídnul mu aktivní ochranu dýchacích cest. Jedná se o zařízení, které se jmenuje Clean Space.
Je to jedno z nejmodernějších zařízení, které můžete na trhu na ochranu dýchacích cest používat. A řekněme si ten hlavní benefit. Jak jsem mluvil, standardní jednotka má přes 3 kg. Musíte mít na opasku, máte hadici, máte na hlavní díl a je to celý takový, úplně ten pohyb není úplně volný. Načež Honza má na sobě jednotku Clean Space, kterou celá ta jednotka je vlastně na jeho hlavě. Ta jednotka má pouze 500 gramů, takže on vůbec nepozná, že něco na hlavě má. A jednotka působí tím stejným systémem. Vzadu je jednotka s baterií, filtr, který filtruje ten vzduch a v podstatě z toho náhlavního dílu, z té polomasky, co má Honza vepředu, tak už jde ten čerstvý vzduch. To, co je hlavním benefitem nebo hlavním velkým rozdílem, je, že přiblížím vám mikrofon k Honzovi, abyste slyšeli jeho dýchání a hned pochopíte, o co se jedná. Chvilka ticha. To, co je ten hlavní rozdíl, je v tom, že standardní filtrační jednotka stále fouká, stále jede. Tahle ta jednotka, Clean Space 2, funguje tak, jak se Honza nadechuje, tak v tu chvíli ta jednotka začíná fungovat a dodává mu ten čerstvý vzduch skrz ty filtry. Když vydechuje, jednotka vypíná a přes výdechový ventilek vydechuje Honza standardně oxid uhličitý, jako my všichni ostatní. Takže to, co je hlavním benefitem, je teda 500 gramů. Velmi jednoduchý a lehký řešení. Filtry jsou vyměnitelné. Baterka vydrží celou pracovní směnu. A to, co je velkým rozdílem mezi tou standardní jednotkou a touto, je právě to, že se vypíná. Ona dýchá za vás. Ona dýchá s vámi. Takže vy se nadechujete, ona přidá otáčky, dodává ten vzduch, vy vydechujete, ona se vypíná, šetří baterii a šetří filtry. Protože standardní jednotka, kterou má zase Milan tady na sobě, tak standardní jednotka je zapnutá, stále jede, stále fouká a filtruje. Ať dechá nebo nedechá ten, co to používá. Načež tady u Honzy jednotka dechá jenom, když Honza chce. Takže filtr vydrží díl a baterie tím pádem vydrží také déle. Tady to máme ve spojení teda se svářecí kuklou. Vidíte, že je tu perfektní kompatibilita toho, že Honza může použít jednotku Clean Space pod jakoukoliv zvolenou kuklu. Je tam dostatečný prostor na to, aby se tam vešla polomaska. Zase zmíním takovou ochytřovací věc. Málo kdo ví, že svářeč je jedno z nejnebezpečnějších polování, co se týká dýchacích cest. Protože když sváříte, tak tam máte ozon, máte tam prach, máte tam velmi karcinogenní prach, takže je to nebezpečný. Proto vždycky, když se sváří, tak je nutnost používat ochranu dýchacích cest. Díky tomuhle zařízení je to samozřejmě komfortnější a je to kompatibilní i s tou svářecí kuklou. Takže tím bych pustil Honzu, poděkoval bych mu, vyslal bych ho. Možná bych ho požádal, jestli mi tu jednotku sundá a ještě mi ji podá. Ale ještě k té jednotce. Zmínili jsme hlavní benefity. Je to ta skvělá váha. Velmi jednoduchá a lehká jednotka. Všechno je na hlavě. Dají se tam vyměňovat filtry. A ta jednotka dýchá s ním. Takže co se teď stane? Honza jednotku sundá. Jednotku mi přinese. A jednotka do té doby, než mi přinesou, tak je dost možný, že se vypne. Protože vidíte, ta jednotka pozná, když ten člověk nedýchá. Takže zase je to velmi chytrý počítač, čip, který je vevnitř, který rozpozná, pokud člověk dýchá a nedýchá. Takže skončíte pracovní směnu, skončíte pracovní činnost, sundáte z hlavy, položíte, nejlépe dáte do skřínky, aby se vám na ní neprášilo a jednotka se standardně se vypne. Teď jsem ji zapnul, aby jsme ji zmátli a uslyšíte, že jednotka se snaží dodávat, myslí si, že tam je člověk a po chvilce zjistí, a člověk tam není, nepotřebuju, odpočívám, funguju dál. Indikátor baterií, ten rychlost toho foukání je na vašem dechu, takže tak, jak vy se nadechujete, tak, jak máte frekvenci dýchání, tak podle toho vám to fouká. A zezadu
Ze zadu tady ten zadní část je určená právě na místo, kde se používá filtr. V tomto případě je to prachový filtr a všimněte si ještě jedné vychytávky, kterou má CleanSpace zabudovanou. Pokud tam není filtr, tak každý pozná, že je tam červená barva, je tam napsáno no filter, no filter je anglicky, každopádně červená barva značí to, že tam žádný filtr není. Pokud máme filtr správně nainstalovaný, tak je tam napsáno filtr present, filtr je na místě, můžete fungovat, můžete pracovat. Perfektní řešení, tohle je pouze jedna jednotka, jedna varianta, která může být. A ještě bych vám ukázal, pokud najdu svoje papíry, které teď nevidím, takže vám to jenom popíšu. Jsou ještě dvě další jednotky, které si tady popotáhnu. Už mám svoje materiály. Takže CleanSpace můžete mít buď to jako CleanSpace 2 s polomaskou, tak jak jste to viděli na Honzovi, a tak, jak to vidíte teď v mojí ruce. Takže CleanSpace 2 je jedna varianta. Potom máte CleanSpace Ultra. Čím se liší? CleanSpace Ultra je možné napojit i na celobličovou masku, takže můžete dát chemické filtry i na CleanSpace 2, teda i na CleanSpace Ultra. Ale CleanSpace Ultra je určený přesně, jak to tady má ten chlapík, je určený do provozu, kde jsou chemické látky, kde můžou to být ultračistý provozy, ultračistý prostory, kde máte chemický oděv nebo protichemický oděv, protiprachový kombinézu a k tomu potřebujete ochranu dýchacích cest. Tahle ta jednotka se dá používat i do dekontaminační sprchy, takže vycházíte z toho prostoru, dekontaminační sprcha vás celýho smeje a zároveň smeje i tu jednotku, takže tam nezůstane žádná chemická látka, žádný zbytky. A pak máme CleanSpace X, žlutou jednotku, takže máme černou, oranžovou a žlutou. A žlutá jednotka je odlišná od těch dvou předchozích, že je určená do prostředí s potenciálním a možným výbuchem. Takže výbušný prostředí. Ve spoustě společnostech už i lakovna je braný jako výbušný prostředí. Může to být jakýkoliv prostředí, kde právě jsou plyny, jako je metan. Jsou tu společnosti, které čistí kanalizace. Takže zase to je prostor, kde bych použil žlutou jednotku CleanSpace. Tady vidíte svářeče v akci a tady vidíte chlapíka, který nejspíše zastává funkci stavebního dělníka, který jde například kontrolovat plynové potrubí, má na sobě detektory plynu a používá filtrační jednotku, respektive ventilační jednotku CleanSpace. To, co bych rád zmínil, je, že tuhle tu jednotku máme na českém trhu my ji zastupujeme výhradně, takže pokud vás bude cokoliv ohledně téhle jednotky zajímat, což jsou samozřejmě vaše dotazy, pokud tam jsou dotazy, to zkontroluje kolega, ale pokud vás tady ta jednotka bude zajímat velmi a chtěli byste ji ve vašem provoze vyzkoušet, tak nabízíme bezplatné testování. Ozvěte se nám na marketing@cerva.com, napište nám, kam bychom měli přijet, kdyby se vám to hodilo. A naši obchodní zástupci, konzultanti, vám přijedou s tou vaší zvolenou jednotkou otestovat tu jednotku ve vašem prostředí, abyste věděli, že je to 100% lepší, než je standardní jednotka na opasku. Je to výrazně lehčí a je to asi tak 300% lepší, než je respirátor nebo polomaska s výměněnými filtry. Takže to byl CleanSpace. Věřím, že se vám to líbilo. Pokud budete chtít vědět víc informací, tak 100% sledujte náš Facebook, opět přidáme materiály. Teď se ještě kolega zjistí, jestli čirou náhodou tam není nějaký dotaz. Pokud není, protože vím, že všichni osoby odborně způsobilé mají spousty práce, takže se na to koukají vždycky jako s nějakým odstupem. Takže uvidíte. Pokud budete mít dotaz, tak samozřejmě pošlete, zodpovíme ho a pokud chcete testovat, dejte nám vědět, jak jsem řekl, bezplatné testování jednotek u vás v provozu. Naši konzultanti ukážou vám, jaký jsou benefity, ukážou vám, jaký je příslušenství, co všechno můžete zvolit, jaká je šíře filtrů a další věci. Takže máme tu dotaz. Dotaz zní,
Jestli maska je individuální, ano, maska je odendatelná, takže je to náhradní díl, takže jednotka je jeden díl s tím, že filtry jsou výměnné a všechny věci, které tam jsou a dají se prát nebo se musí vyměnit, tak jsou samozřejmě jako náhradní díl. Polomaska a nebo celoobličová maska jsou jako náhradní díl, takže ji buď to můžete používat polomasku nebo celoobličovou masku. Po každé směně použijete vlhčené hygienické ubrousky, abyste nešířili bakterie a můžete používat dál. Pokud ji nějak mechanicky nepoškodíte, tak ta polomaska vám je drží velmi, velmi dlouho. Pokud máte víc zaměstnanců a chtěli byste používat jednu jednotku, oni se střídají, tak koupíte prostě dvě polomasky, budete mít jednu jednotku. K jednotce standardně se dává nabíječka, takže nabijete mezi tím, co se oni vymění a fungujete dál. Každý má svoji polomasku nebo celobličovku a fungujete dál. Takže to je jeden z dotazů. Ještě to je druhý dotaz. Druhý dotaz je ohledně ceny. Tady to řešení vychází, když vezmu komplet všechno dohromady, tak se bavíme o částce okolo 25 tisíc korun. Teď nevím, jestli bez daně nebo zdaní. Promiňte, nemám ceník v hlavě. Takže točíme se okolo tady té částky. Nicméně mějte na paměti, že částka se může zdát vyšší, ale v porovnání, kolik byste museli použít polomasek, respektive filtru a vyměnit je, tak s tímhle tím řešením musíte zkusit, abyste věděli, jaký komfort to je a zároveň si propočítali, jak moc se vám to ve vaší společnosti vyplatí. Takže nebudu dále prodlužovat. Clean Space 2, Clean Space Ultra, Clean Space X do výbušných prostředí. A těším se zase příště. Příště přemýšlím, co máme za téma. Nechte se překvapit. Kolega vás bude informovat pomocí Facebooku. Mějte se hezky. Naschledanou.